Chemie totiž královna věd. A já vám řeknu, že matika to je spousta vzorečků, fyzika to furt se musí někde něco jede, něco tě zajede, ale chemie je nádherná. My neobjevujeme nic nového, my jenom pozorujeme a potom se přemýšlíme, co s tím uděláme. Simona je šikovné děvče. Jakou mám teďka barvu? Sousedka, jak se jmenuješ? Eliška. Zase mám vodu, udělám takhle. A co se stane, abyste to viděli? Nic, protože teď to jenom míchám. Ale udělám takhle. A ejhle. Co se stane? Počkejte, před chvilkou jste říkal, že to je modré. Je to zase čiré. Ne, tak to stačí udělat takhle. Co jsem udělal? Nic jsem nepřidal. A je to modré. A tady stačí udělat takhle. Takhle. Tam vzadu neviděli, jaké to bylo? A je to čiré.